Tenhle lockback od Becker Plus byl pěkný už v té základní verzi, ale když dostal tuhletu verzi dekáde, to znamená čepel z VG desítky a střenky z uhlíkových vláken, tak se z něho stal doslova skvost. Ta VG desítka čím dál víc proniká do výroby Becker Plus, takovým prvním, jednak to byl Quaken, jednak Urban Trapper. A teď i tenhle ten lockback. Celkem nezvyklý, najdete málo podobných nožů z čepelí z VG10. Zajímavý to otvírání bez nehetníku a bez kolíčku. Ale rozhodně bych to neodsuzoval. Ten nehetník tady není potřeba. Naopak by tady byl třeba jako zdroj zanášení se špínou třeba. A kazil by linie nože. Krásný takový decentní staromilský EDCčko.